Tak já vás vítám jenom takového krátkého instruktážního videa. Jestli si pamatujete, jak jsem sletěl tady z AFX 180 venku v tom větru a jak mě to tam dvakrát bezdůvodně spadlo a tak divně se to třepalo, tak teďka prostě letím doma jako v pokoji, ve větří a helikoptera se chová úplně normálně, bez problémů, ovládám, klidu všecko. Takže podle mýho názoru chyba nebyla v koptéře nebo helikoptéře, ale podle mýho názoru byl problém v tom, že byl ten vítr příliš silný a asi to špatně vyhodnotil ten gyroskop, který drží koptéru nebo helikoptéru ve vodorovné pozici, protože ani tady mě barometr neblbne, prostě drží mě tu pozici naprosto bez problémů. Občas mě to trošku jakoby vzlítne nahoru, ale dívajte se, vidím to takhle jednou rukou a nemám s tím žádný problém. Takže za mě je RC model v pořádku a problém byl asi v těch porivech, který už ten vrtulník prostě asi nedával. Takže lítat bez větří nebo maximálně v nějakém mírném váku. Takže to je všechno. Teďka bych rád přistál, ale mám plnou ruku a tlačítko jaksi nezmáčknu na přistání. Tak jenom abyste viděli, že jsem s tím i přistál. Teď jste chvilku model neviděli a bez problémů, jo? A start jsem dělal jedním tlačítkem. Jinak přistávám normálně na tady tu páčku, už nepoužívám ani to přistání jako automaticky. Takže za mě v pořádku, díky za pozornost, to byla jenom informace pro vás, že model funguje naprosto v pohodě.